Dneska si otevřu svůj nákupák a budu tam prodávat úplně kompletně všechno. Hlavně akorát doufám v to, že to bude chtít někdo kupovat. Vítejte u dalšího videa z Robloxu. Dneska tady máme minihru, ve které si otevřu svůj vlastní nákupák, jak jsem teďko říkal. A zároveň by tady měli chodit i zákazníci, kteří budou mít nějaké svoje vlastní potřeby a budeme muset uspokojovat, protože samozřejmě vidíte nahoře, že pokud nebudou spokojení, tak mi tam potom chodit už nebudou. No, ale doufám, že se mi to podaří. Takže lidi, pokud se vám bude líbit, dejte samozřejmě like. Mrkněte se samozřejmě, když tak na merch, máte dole popis videjka. Jo, a všimli jste si mýho krásného nového trička v Robloxu? Momentálně jsou teď v tuto chvíli dostupní už konečně nový trička v Robloxu na mý grupce, takže když tak se lidi pojedete do mojí grupky, do shopu, máme tam asi nových až 8 triček. Mrkněte se určitě na to, ty krásové, myslím si, že se vám ty trička určitě budou líbit. A nejdřív se už do toho konečně vrhnout, pojďme tady teda na první button a jdeme otevřít náš obchod. Tady si můžete všimnout, že už tady máme prvního nějakého zaměstnance a vlastně tím pádem my se nemusíme tím pádem starat o žádný jakoby věci, co se týče toho, že bych tady musel sbírat nějaký peníze, že jo. Nebo řešit prostě to, že hej, kámo, týpek si prostě chce něco koupit a chce zaplatit, tak nemusím to řešit, protože ten týpek to prostě za mě vyřeší. Což na jednu stranu docela hodně dobrý. Badě, tady máme dokonce na prodej jablíčka, jasně. A dokonce to musíme i restokovat, koukám. A to jenom tím, že teda na to já takhle tady jako kliknu, jasně, tak tím teda to zase, jak to říct, no, vrátíme, aby to tam teda bylo. Takže zatím teda prodáváme pouze a jenom jablka. Ale pojďme tady teda dát tenhle ten další stack, jo, prostě další možnost, kolik toho tady teda samozřejmě může být. Co máme tady? Další to máme pomeranče. Dobře, pojďme tady teda dát i pomeranče, protože sorry, ale kdo by tady pomeranče samozřejmě jako nechtěl, že jo? Ještě to tam samozřejmě musíme takhle do toho dát. Dobře, pomeranče se teda prodávají za 4 dolary, jablíčka za 3 dolary. Dobře. Ježíš Maria, ženská je nespokojená. Co potřebujete, paní? Is producer click down. Jo, jako jestli ty věci, co tady teda prodáváme, tak jako jestli se tady jako někde jako rostou, jo. No, to já nevím, jako to jsem spát kolem sebe, aby se žádný stromy tady nejsou. No, jako vypadá to docela zajímavě, už jenom od začátku, že fakt musíte jako dávat jako pozor na to, aby těm lidem jste v podstatě jako udělali radost, nebo jako prostě odpovídat na jejich otázky a takhle. No, bude to ještě hodně vtipný. Hele, teďko koukám, mám lidi 182 dolarů, kde jsem to sakra teďko najednou sebral, VTF, teďko to takhle jako zírám. No dobrý, tak jsem rád, že teda konečně aspoň takhle teda jako tady mi ty peníze docela jako jedou, tak pojďme to tady teda nějak pomalu, ale jistě začít nějak jako víc a víc rozšiřovat. Pojďme kupovat třeba tady tohle, by apparel floor, to je za 900, aha, tak to nekoupuju. Za 79 grocery, to je floor, to je podlaha, jasně, tak to teďko ne. Co je to červený, chicken soup shelf, jo, hele, tady budeme mít evidentně ty nějaký polívky. Hele, kupte si někdo něco, já potřebuju pár peněz, teďko najednou zničeho nic, potřebuji, abych měl těch 95. Už má tady někdo udělal bordel, co to je? WTF, tady někdo prostě dělá bordel. No to je úžasný, no. Takže jo, já tady dokonce budu muset i uklízet lidi. Tak to je docela dost zajímavý, no. Tak teda budeme se fakt muset o to kompletně tady starat, opravdu, aby to bylo tip-top nejlepší. Ale počkej, pojďme teda tady nakoupit nějaký ty polívky. Teď ty se už prodávají za 13, tak to je hodně hustý. Dobře, tady máme teda potom něco dalšího za. Aha, to je banana table, dobře. Tady teda máme banány za 5 dolarů jeden. To je docela drahý, ne, že ne, ale. Ale. Pro nás je to dobře, že jo. Já jsem za to rád. Hlavně musíme kupovat za tím jako ty nejlevnější věci, že jo. Klasika, prostě na nejlevnějších věcech se prostě nejvíc vydělává na tom začátku. Byl bych demen, kdybych tady prostě kupoval nějaký nejdražší věci hned na začátek. Ale počkej, tady máme dokonce, že prej i karotky. No má prostě tady mám mrkve, takže pěkně. Pojďme tady koupit tohleto, ještě to rovnou doplň. Skvěle, to bychom měli a tady máme zase ještě carrot shelf. Kámo, tím mrkve tady budu prodávat, co to je? Brokolice. Ježíš Maria. Díváte rádi brokolici? Napište, tak do komentářů, jestli máte rádi brokolici, protože to tak dobře vím, tak myslím si, že Makina mi tehdy říkala, že brokolici úplně nesnáší. Jako každý to má buď to, každý má buď rád brokolici, anebo to nemá rád. Takže napište mi do komentářů, by mě to docela dozajímalo. Ale zatím teda docela se jako dobře daříme. Teda dobře se nám daří, že paní zase tady potřebuje s něčím pomoc. Dobře, jde mi hezky takhle odpovědět, aby teda jako byla v pořádku a byla spokojená. Jsou tady zase uklidit nějaký bordely, co tady ty krásy tady udělali, to je hrozný. A teda jako jede to pěkně. Ty krásy, teďko najednou mi přibylo 400, teď mám dokonce už 500, to je pěkný. A tady máme new checkout. Aha, na to bych možná měl asi našetřit, aby to teda jakoby byl další týpek, který může prodávat, jakoby, nebo kupovat, nebo jak to říct, to prostě může tady markovat, to chci říct. A dobře, co tady teda máme dalšího? Apparel for OK, tady dokonce bude mít i oblečení, pěkně. Pojďme se ale mrknout ještě na nějaký další jako jiný věc. Já to tady teda zase samozřejmě restoknu, to samozřejmě umeju, jasně. Hele, restokni to, co tady to je salát, dobře. Pojďme vzít i salát, dobrý, já to tady teda nějak takhle koupím, nebo skoupím kompletně všechno, jeden salát za 8 dolarů, je taky docela dost, nebudu lhát, ale
necháme to tak, prostě vyděláváme my a ne oni. Hele, teďko mám dokonce už jen $39, takže zase musím chvilku očkat, protože ty krásy, to je špatný. Oh, dokonce i melouny tady bude mít, pěkně, počkejte, ty melouny už můžu koupit. Na, za 200 to musím restoknout, kurňa. Hele, jakož koukám, že jako docela teďko už jako ty peníze tam jsou docela jako potřeba, tak si říkám, že můžu se podat na nějaký ještě jinačí věci. A teď třeba máme věci za $2 a takhle. Tak pojďme koupit právě třeba tady toto, to je entrance, jakoby prostě jakovýhle jakoby volsy, aby jsme to konečně měli nějaký jakoby, no, udělaný, jo, chápem se. Počkej, return cards, co se tu zase sakra děje? Ježišmarja, oni mi tady docházejí evidentně asi košíky, nebo já nevím, počkej, tak já teda jdu sem a Ečko, jo, já jsem jako vrátil ta... Zloděj! Zloděj tam je! No to ne, kámo, nikdo nebude krát v mém obchodě. Kde je ten zloděj? Dělej, kámo, pojď sem. Počkej, mám jí teďko sem. Ne, počkej, tamhle ten týpek? To je on? Nebo... Teď to trošku jako nechápu, co se tu tady sakra děje. Ty máme nějakou ženskou, excuse me, co chceš? Why nobody is interested in making me coupons? Ježiš, má tady dokonce nějaká ženská naštvaná, která vůbec totálně nechápe. Hele, trošku jsem si tady teďko našetřil peníze, abych tady konečně koupil tady ten druhý checkout, aby tady teda lidi teda samozřejmě nemuseli právě stát ty fronty. Tak já doufám, že to bude v pohodě a že budou prostě jako spokojený. A pojďme teda plus minus teda začít kupovat nějaký právě ty volsy, ať už to tady máme teda trošičku víc skrku a trošičku je to takový jakoby, no, hezky to vypadá a nejen, že to je prostě v podstatě takhle na planině, jo, pojďme se od toho rovnou vrhnout, pojďme koupit tady exit door, rovnou koupíme tady entrance door, tady máme nějaký další volsy, to je tady toto, more cards, jo, můžu koupit víc těch košíků, no to je teďko asi já kašlu, hele, další volsy, tady máme, aha, sidewalk, jasně, tady máme nějaký pilar, jasně, hej, to, kámo, když je to takhle levný, tak to se mi to kupuje úplně totálně jako jednoduše, a jako jsem mega rád, že to je takhle levný, díky bohu za to. Hele, začneme teda všechny se všema těma volsama, počkej, on se nějak postavil kompletně celý dozadu, aha. Počkej, tady máme nějaký exit, jasně, co tady máme ještě nějaký další věci, já tomu věřím, že ještě něco najdem. Co je tady, hele, jasně, za $2, kámo, všechno, kámo, beru. Co je toto, nějaký vending machine, jasně, tak to bychom tady potom koupit taky mohli. Za $8, jasný, sidewalk, co je toto, za $15, jaký beru. Supporty, nějaký ty pilary, to všechno, kámo, beru, ani nekoukám už na cenu, protože to jsou úplně jednoduché věci. Když sice už to teda stojí třeba jako nějakých $26, ale prostě, kámo, beru to úplně kompletně všechno, jo, protože čuště ty moje peníze, to je úplně paráda. Já jsem mega spokojený. A počkej, to je general, to je dokonce teď se to nějaký začíná víc rozšiřovat, hustý. Počkej, takže zase exit door, jasně, vending, tady máme zase něco, další věcičky, to bohužel kupovat už nemůžem. Dobrý, já teda další vstup mám teda asi nejspíš otevřený, takže já jsem mega spokojený. Dokonce tady můžu kupovat ještě nějaký jako bonusy, ale no, no, dobře, můžem to kupovat, ale nemusím, že jo. Já se asi vrátím zpátky, protože koukám, že už mi tady dokonce jako chybí nějaký věci, což se mi už moc jako nelíbí, takže pojďme to tady teda samozřejmě nějak teda naplnit. Véčko musíme tady kompletně to tady zase vyčistit, protože zase nějaký parchanti to tady úplně totálně zprasili, to je strašný. Ani nevím, jestli za ten restock, kámo, já budu muset platit, ale vypadá to, že za ten restock já neplatím, což je mega dobrý, protože ještě kámo, kdybych za to měl platit, tak by se zbláznil. Dobrý, je, myslím si, že mám asi kompletně všechno restocknutý, já tady rovnou koupím i tak nějaký ty další polívky a to teda rovnou máme teda jako rozšířený. Dokonce nějaký ty baked beans už jsem tady i koupil, takže pěkně, máme to tady docela jako hodně. Jako, ne že ne, ale docela jako vyděláváme pěkný teďko penízky. Pojďme tím pádem to tady trošičku upravit zase ještě na začátku, jestli ty kámo jsou úplně totálně levný věci jak sviň. Ej, volsy kámo za $4, za 82 to už se mi moc kupovat nechce, ale tak co, hele, má, koupím to taky. Kámo, ty volsy, no ty dveře se takhle hezky otevírají, to je docela jako pěkný a by mě docela dozajímalo, kam to potom povede, no to uvidíme. Ježíš, zase zloděj to tady úplně kompletně nějak ukrad, no to si ze mě děláte srandu. Hej, mě by ve finále opravdu zajímalo, jestli si potom třeba můžeme najmout nějakou ochranku, počkej, schválně, je to tady někde? Ale tady mám nějaký pracovníky, complete the supply closet to unlock, jasně, opravdu asi můžem potom najímat nějaký, dají naše, ty zaměstnance. To se mi mega líbí, protože bez legace potom tady fakt jako nějakýho policajta bych docela rád jako nějak tady prostě sebral, nebo najmul, protože sorry, tohle to mě začíná fakt vytáček, když tady prostě chvilku nekoukám a random mi tady prostě přijde týpek a v podstatě mi to tady celý vykrade. Ale nicméně, mám 26 tisíc, takže si myslím, že bychom mohli zainvestovat tady do dalších věcí, aby mi to tam se vydělávalo daleko větší peníze. Takže hele, prosím tě, tady tu kapacitu teda musíme nějak zvýšit, jasně, takže tu jsem teďko zvýšil, tady mám teda restock, dobrý, tě v pohodě. Tady mám nějaký teďko nový Blocks Flakes, dobře, za $22, to už je pěkný. Ale teda už to tady docela stojí pěkný peníze, teda se přiznám, to se mi už moc nelíbí, že takovýhle prachy do toho budu muset teďko dávat. Co je by tamhle vzadu, koukám, něco tady dokonce můžeme taky otevřít za 1,4 tisíce, dobře, a Unlock Garden Center. Jo, počkej, a my musíme mít nějaký pás, jasně, tak to je to
kolik to stojí. Ježiš, vážně 800, to jste se podělali. 800 robuxů za to, abyste mohli stavět další věci v ETF. No tak to fakt jako kupovat nebudu, ne? Že ne, jako to mi přijde fakt jako hrozně moc, to fakt ne, no. Tak já jsem teďka tady jednou přišlo strašně moc lidí, vypadá to, kdyby má přijel nějaký autobus něčím. No má prostě autobus plný lidí, jak kdyby přišel, to bylo celkem docela dost zajímavý, jo. Hele, já jdu vrátit asi nejspíš zase tyhle ty košíky, protože si říkám, že co, jako tady nemusí tady být, jo, takže jo, vrát to tam. Ale dokonce tady můžu koupit další nějaký asfalt a dokonce tady potom můžeme koupit nějaký jakoby parkoviště, to by se možná taky možná mohlo hodit. Ale samozřejmě teďko asi řešit nějak jako extra nebudu, by the way top entrance, ukaž to, počkej. Tady začínáme pořádně rozšiřovat nějaký ty dekoračky. Ježišmarja, co se tu zase děje, někdo je tady úplně kompletně, jo, zase ženská, že prej jako jí nebereme její kupóny, ježišmarja, nějaká Karen zas. No nic, já to tady jdu zase samozřejmě doplnit, protože zase máme úplně totálně málo věcí, jak tak na to koukám, to je šílený. Ale koupíme tady nějaký další stock base, počkej, naplň to tam, jo, to musím tady koupit, ježišmarja, už to stojí hrozně moc. Mě docela zajímalo, za jak dlouho ty nový máte pes, koupíme kompletně celou tuhletu lokaci, abychom když tak samozřejmě tady mohli teda už konečně jako najmout, mě by to dost zajímalo. Já to tady pomalu, ale jistě asi nejspíš nějaké úplně kompletně vykoupím, ať to mám teda konečně z krku nějak, jakoby všechny tyhle ty věci. A hlavně fakt jako doufám, jako říkám, ale nemám zase žádný prachy, to je strašný. Pane Fera, ty tady to začíná tak moc všechno stát, že jako já nevím, jak to potom budu dělat v budoucnu. Hej, na Fera, já si teďko říkám, jak můžu zvýšit počet těch lidí, co tady může nakupovat, protože furt mi to ukazuje, že tady máme 5 z 5 zákazníků. A já si říkám, doháj, proč nemůžu mít daleko víc těch zákazníků? To mi neříkej, že to není nějaká možnost. Nevím, přijde mi to úplně taky hrozně zvláštní, že nemůžeme tady mít jako daleko více zákazníků prostě najednou, když to tak řeknu blbě. A přijde mi to jako hrozná škoda, že si myslím, že by tady mohlo být daleko víc lidí, nebo je možné, že vlastně ten počet těch daných zákazníků se zvyšuje s tím, jak to máte jakoby velký, možná? Já fakt nevím, ale byl bych jako hrozně rád, kdyby tady někdo jako samozřejmě řekl, že jo. A je dokonce tady máme zároveň nějaký další jako věci, teďko jsem tady něco koupil. Overstock storage, ne to je storage, tak já nevím. A teďko mám 19, tak já si říkám, že bych možná koupil tady konečně nějaký i oblečení, abychom tady neměli jenom furt dostat tady tyhle ty věci, já koukám to jenom ty podlaha, to nechci. Já jsem si totiž myslel, že tady můžeme kupovat právě nějaký oblečení a takhle, takže to bude asi až zase později. Jo, tady tohoto počkej, jo, apparel floor, za 900, tak pojďme tady koupit nějaký oblečení, aby lidi, když tak si mohli právě kupovat oblečky. Co je tady tohoto dál, tady máme sníl, jo, počkej, to jsou nějaký ty boty potom. Dobrý, tak já teda za 12 to akátem tady musím koupit, abych to teda dal samozřejmě do tohohle a že jak pojďte s těma mrkvem a chodějte žílený. Pojďme to teda koupit, hele, budeme tady mít konečně trička, takže tohle to bude velká parádička, protože konečně jedno tričko za 217, kámo, to je prostě topovka. Tak doufám, že jako tyhle ty prachy mi to teda konečně trošku bude vydělávat, jako doufám, že ti lidi budou ty trička nakupovat. Teď si se všimnu, že dokonce můžu mít nějaký daily extension, tak počkej, co to je, kámo? Počkej, tady můžu mít tam nějaký blbůstky, ne? To mi přijde, že opět taky jako celkem k ničemu, protože jo, to jsou jenom jako volsy a takhle. Nějaký to, hodiny si tu můžu koupit, vtf, trošku, hele, deli. Počkej, to vypadá, kdyby tady možná mohl být potom nějaký obchod, ve kterém by si lidi třeba kupovali nějaký jako jídlo s sebou, jakože už udělaný. Tak počkej, já možná do toho půjdu teďko zainvestovat, schválně uvidíme, co to teda samozřejmě teďko koupíme, hele, uvidíme. No fakt, že jo, ale možná tady evidentně to bude jak nějaký malinkatý fast food, že by, jo, ale fakt, že jo. Hele, kámo, to bude mega dobré, podle mě fakt tady budu mít nějaký jako, že, počkej, mám tady nějaký ještě procedure sign, vtf, nevím, co tady teda všechno kupuju, shelf, to je ještě nějaký za 1000, ne, už nemám, jako kolik toho tady teda fakt můžu nakoupit, aby toho tady teda bylo, tak to je pen neskutečný, jako bez agrace, celkem dosáhnu, šumím, jak ten obchodák je promakaný, jak ten tycoon je promakaný, dost se mi to teda bez agrace líbí, ale bohužel jako už na 200% vím, že dneska opravdu všechno kompletně nestihnem, protože si všimněte, já mám 151 buttonů z 1334, to je neskutečný počet, to je šílený lidi, to prostě dneska nestíhám, ani to bych, kdybych se roztrhal, to máme tak minimálně na dobrý 4 hodiny, ty krásou určitě vystaráno. Ale počkej, tak já koupím tady tohoto, ano, počkej, tak tady vrtěj budeme mít nějaký jakoby teda pečený kuřata asi nejspíš prodávat, to bude hodně cool. Teď doufám, že ty pečený kuřata budeme prodávat taky za nějaký pořádně jako tučný peníze, jo. Ale pojďme teda ty kuřata koupit, nevím teda za kolik se teda prodávají, ale jako zajím, že se tady jako nikdy ani jako neukazuje, za kolik se prodávají, jo. Ale můžeme jich tam mít až 10, takže to je celkem cool, bych řekl. Dokud se tady potom můžeme mít i chicken nuggetky, to je mega dobré. A počkej, item magazine, dokud se, aha, dobrý, já jsem to tady jako ještě naplnil, takže za 25, jasně. Třeba takových věcí, já vůbec totálně jako vůbec jako nestíhám, bez legrace. Tady máme dokonce, má nějaký stromečky prostě zapádě, proč? Takových věcí, co já lidi tady prostě můžu mít, to je neskutečný. Fakt jako tady
lidi hrozně moc a jako nedávám to vůbec. Zvlášť když teda samozřejmě potřebujete mít daleko více peněz ještě jako jo, nebo jako daleko víc peněz, jako musíte furt neustále teda jakoby šetřit nějaký prachy, takže vždycky samozřejmě musíte nějakou určitou dobu čekat, no. A jak se tak jako na to koukám, tak jakoby oni tady se furt neustále ukazují různý nějakýhle jako zelený ty kroužky a já mám takový dojem, že z těch zelených kroužků nemáme daleko více peněz, takže já teda zkusím tohoto koupit a možná jo, těžko říct, jako zatím to možná vypadá, že tady z tohohle bych mohl mít jako větší peníze. Teďko holka se sem přišla pro nějaký ten film, nebo co to bylo, tady z tohohle toho, takže ano, funguje to, aspoň konečně mi to také vydělává nějaký peníze, ale já jen koukám, že tady na tohle toho, že tady máme taky venku nějaký věc, vending machine, to bychom mohli taky koupit nějaká kola, má Bloxku a taková ta klasická, pojďme koupit další vending machine a to je nějaký Bloxy, nevím co to je, nemusím ale tam nic doplňovat a furt neustále mi to bude jakoby kumulovat nějaký peníze, hele, zrovna tý jak si sem jde něco koupit, tak parádička, to jsem celkem rád, že jo, koupil si kolu, nice. A dokonce můžu koupit dalších 10 těch nákupních vozíků, za 800, hele, why not, koupil jsem to. Hele, co to je ten týpek, nejto, hele, to je vězeň, já jsem zajmul vězně. Nice! Ale stejně mi tady někdo něco ukrad. No chápete to? Já to teda totálně jako nechápu. Jak by teda sakra někdo mohl tady něco ukrát, když v podstatě jsem ho teďko zajmul. No je to divný. Hele lidi, já bych to možná viděl na to, že tady bychom to lidi ukončili. Pokud byste měli extrémně velký zájem o to, abych natočil pokračování, tak hoďte like, napište mi to když tak do komentářů a já když tak něco zkusím natočit. Tak se zatím mějte, zkuste si tu hru, vypadá to velmi dobře a jo, užívejte. Zatím, čus.